Je to shiny dneska, jako. Zase. Dobré ráno, opět nestíhám. Jako já to nebudu komentovat. Došlo toto. Jako já jsem milionář. Píšu 2 písemky. Naučila jsem se ani na jednu, protože můj ADHD mozek mi to nedovolil a jako reálně už mám s tou prokrastinací a tady tímhle jako hrozný problém. Bude ten make-up zase úplně v prdeli. Já jsem si včera koupila novej, počkej. Si koupila, že to zkusím konečně a mi to vylilo celé. Do tašky. I think that's not cute. Fakt už vám to ukázat, jak se maluju, ale je to hrozný, já to neumím. To tam je fíček, vypadá, že měl 400 kg. Já. Každopádně nemůžu najít klíče. Já to jebu. Vy máte nezdaný? Všichni? Já to mám cent. To tam dej. Vendy štědrá. Já jsem štědrá, mám centy v kapse. Taste test. Pistachio. Mega basin. Odtěnková. Super, ne? Jo. Ty vole, dobrý. Televiz. Dneska je kurvý vole. Já jsem tak trošku zapomněla, že jakoby natáčím vlog. Každopádně, tak dneska je pátek. Odešla dřív ze školy, protože úplně jakoby nemám moje mentální zdraví na úrovni. No a co jako? Dneska prostě jsem se rozhodla, že spontánně pojedu vole před celou Českou republiku vidět svoji best of friendos, protože prostě nechci být sama. Já jsem tady a Anna je tady. To je prostě nekonečný kruh toto. No úplně jsem šťastná. Koukej, kdo mi přijel. Úplně přijela. Konečně jupiná. Ty nelízej to, teď to tvůj. Aby furt něco lízala. Pardon. Nás nikdo nerozdělí, mám mrzí. Jsme v Liberci. No, a jako, to je hezký. Koupila jsem si tašku. A on, chcete tašku na tu tašku? A jo. Jsi si se nahasednout taky, že jsem si nepomohla. Dvě kamarádky. Bude lepší. Vidíš tady pán. Koka. A my. Opa! Ne, ale není dá to 2 pik. 2 pik. Koukala jsem na Radio Rebel na Disney+. To jsem neměla Disney+. Počkej. Dečí. Máme stejný bundy. Opičko. Jo, taky vypadám příšerně, ale zase vypadám jak... No, takže. Chtěl se do Prahy za půl roku. Chtěláme se do Prahy, klasicky. To není šalvěk. To je Akaj. Tvoji mámu. Ne, jdu. Víš, co mi to připomíná? Ona, že ho není. Jako já už spím. Je 9:30 večer, já jsem před barákem a já nemůžu najít klíče. To jsou drobný, počkej, ne. Zvonila jsem na babi, ale ta jako asi neslyší. Hej, kámo, tady toto cestování, to jsem si docela uletěla. Tento víkend. A jako zítra píšu zase matiku, kámo, jestli na to můžu vystrat. Ahoj! Takže ohřívám jídlo, já jsem celý den jedla jenom polívky a krémy. A já to lubím, já mám teď hyperfixaci na polívky a na krémy. Já bych vám chtěla jenom tady názorně ukázat, proč byste si měli jako zkoušet oblečení dřív, než si ho koupíte.
Jako baggy, jakože on mi to je, ale já myslím, že to je jako baggy. Je to jedno, já prostě, já budu černá ovce, já nepůjdu s dobou. Nebudu mít baggy, to má každý. Jsem se chtěla učit matiku, jo, ale jsme na zápisy. Variace? 10 minut, tyjo, tak to hodně. Ale počkej, to není kombinatorika, já chci variace. Se na variace, které se hodně podobají permutacím, které už známe. Zkrátí a problém. Co jsi taky zkrátila? Nebaví mě to život, prostě furt dokola něco. Zítra škola. Už nemůžu. 12 hodin je. Šímara. Pokud jste se dokoukali až do konce, jsem vám chtěla říct, že toto byl takový můj první zkoušecí video. Nejsem expert, určitě ne. Zítra mi začíná fasting, detox. Určitě mám v plánu natočit nějaké videa o modelingu a o coming outu a co jste mi psali na Instagram, ptali jste se, žádali jste. Už si můžu říkat youtuberka teď. Já jdu spát, přeju si dobrou noc. Zítra nechci do školy. Dobrou.